Máme tady lyži Atomic Vintage 90, která má 90 mm pod patou, takže stabilní lyže, která je určená pro středně pokročilý, pro střední až pokročilý lyžaře. Lyže zvládá jak jízdu v měkkým sněhu v odpoledních hodinách, tak na ranním Manchesteru a ní bych se nebál do Prašanu. A průběh oblouku je poměrně plynulý, na začátku oblouku se dobře chytá a uprostřed podrží.